Touha cestovatelská. Neproskoumat za celý svůj život svět, do kterého jsme se narodili, je podobně divný jako neprohlédnout si právě použitý toaletní papír. Nekonečná zvědavost, totiž spolu s močením ve stoje, patří k těm největším darům, které mladým mužům příroda nadělila. Morální povinností všech objevitelů je postavit se každému, kdo by nás o ně chtěl připravit. Jedině tak vybudujeme svět, ve kterém jsme hnáni vpřed touhou po poznání a kde můžeme vyčúdat své jméno do sněhu. Má láska k cestování a poznání je stará jako já sám. Dokonce i lůno své matky jsem opustil dřív, než je běžné. Sametovou revoluci jsem ale vzdor svému spěchu zmeškal o dva roky. Když mi otec ve dvou letech začal místo pohádek číst dobrodružné knihy, Definitivně mi zničil dětství. Začal jsem totiž litovat, že kvůli svému malému tělu nemohu prožívat stejná dobrodružství jako jejich hrdinové. Přesněji řečeno, já byl připraven, ovšem matka nesouhlasila. Zatrhla mi i cestu kolem světa, kterou jsem naplánoval v prvním ročníku osmiletého gymnázia. Neukojenou touhu po cestování a svobodě mi vynahrazovalo jídlo. Díky němu jsem se až do 14 let nemusel zaobírat zbytečnostmi, jako jsou sport či holky, a měl dostatek času věnovat se encyklopediím a televizi. Kromě bestiální nadváhy jsem celé dětství vynikal také neobyčejnou nešikovností. Díky dobrému úrazovému pojištění se mi podařilo pravidelně přispívat do rodinného rozpočtu, aniž bych musel podnikat něco nebezpečného. V mých lékařských zprávách se objevují kuriozity jako dvojitá fraktura holení kosti při bobování či zlomení na ruky po úderu fotbalového míče. Jindy se mi podařilo zlomit si malíček při florbalu, když jsem zakopnul po cestě na střídačku. Těžký otřes mozku a rozbitá hlava na cyklistickém výletu s rodinou by v tomto kontextu nezněly nějak zvláštně, kdybych je neutrpěl v okamžiku, když jsem kolo vedl do kopce. Nadváhy se mi podařilo zbavit až v pubertě díky běhu, jízdě na kole a počínající mentální anorexii. Vzdor tomu, že jsem v pubertě objevil také půvab alkoholu, mi obliba sportu nějakou dobu vydržela. Společně s kamarádem Jirkou jsme podnikali pěší výlety s jediným cílem – úplně se zničit. Vrcholem našeho snažení byla podzimní výprava z Prahy do Českých Budějovic. O něch 160 kilometrů se nám tehdy podařilo pěšky překonat za 36 hodin. Kdybych v polovině cesty na chvíli neomdlel a už od Benešova u Prahy zprostě nenadával, šlo by o hezký sportovní výkon. Tehdy jsem pochopil, že pěšky se dá dojít opravdu daleko. A také, že chodit pěšky daleko opravdu bolí. Pěší poutě u mě mají silně maskulinní začátek. Poprvé jsem se o nich dočetl v rubrice Příběhy čtenářek v časopisu Ona dnes. Invalidní poutnice nadšeně popisovala, jak na vozíčku podnikla pouť do Santiago de Compostela a potkala tam nejlepší lidi na světě. Ještě téhož dne jsem se rozhodl, že tam po maturitě půjdu taky. Matka nabila dojmu, že na cestě nepochybně zemřu, což je vzhledem k jejím předchozím zkušenostem s nešikovným mládíkem víc než pochopitelné. Abych mámu uklidnil, Pustil se jí film Cesta, který pouť do Santiago popisuje. Bohužel mě nenapadlo si předem přečíst anotaci. Během promítání totiž vyšlo najevo, že film začíná příběhem mladého muže mého věku, který zemře první den cesty v Pirenejích. Pouč pak vykoná jeho otec, který na cestě postupně rozprašuje popel svého syna. Film to byl hezký a dojemný, matku ale neuklidnil. Matka týden po maturitě, to byl rok 2011, uvěřila mému slibu, že Pireneje obejdu, nasmažila řízky a společně s bratrem a otcem mě vyprovodila na tehdy ještě ruzínské letiště. Tento nepodstatný detail uvádím proto, že ač to možná z knihy nevyplývá, jsme skvěle fungující rodina. Mladý ládík se na pouti do Santiaga poprvé v životě musel starat sám o sebe, ale zvládl to dobře. Navíc zjistil, že lidé jsou docela fajn. Po měsíci a 900 kilometrech cesty se mi podařilo dorazit až k oceánu, kde podle středověkých poutníků končil svět. Svůj první velký úspěch jsem se rozhodl oslavit vypítím láhve džinu na útesech. Před píchou mě tehdy uchránila první velká rána osudu, který mě od té doby usměrnil ještě mnohokrát. Po cestě zpátky z útesu jsem se totiž kvůli přílivu lehce přitopil a ze Santiago de Compostela se mi pak podařilo odletět na špatné letiště. Od té doby si pamatuju, že ve Frankfurtu jsou letiště dvě a také se bojím létat. Rok byl doba dostatečně dlouhá na to, abych zapomněl na všechny bolesti pouti a vydal se na cestu znovu. Tentokrát v doprovodu svého kamaráda Michala do Říma. Rodiče si dodnes myslí, že jsem vycházel od Prahu našeho domu. Ve skutečnosti ale naše pouť začala o dvě hodiny později u skleničky whisky v kavárně Horkávana. Michal se ode mě nakonec odpojil v Innsbrucku, protože mu bylo vedro. Mně taky bylo vedro, ale už jsem se neměl od koho odpojit a tak mi nezbylo, než do Říma dojít. Za celých 14 kilometrů jsem byl v blízkém kontaktu s autem jen jednou, když mě srazilo na přechodu. Celá cesta mě vyšla na pouhých 240 eur. 30 eur jsem navíc našel na silnici a 80 vyhrál na automatech. Do původního cíle své cesty jsem ale nedorazil. Ve Vatikánu mě totiž odmítli pustit do chrámu svatého Petra, ke kterému poutníci tradičně směřovali. Po návratu domů jsem o své pouti poskytl první rozhovor v životě. Novinářka mu dala titulek Do Itálie už se v životě nechci vrátit, říká mladý poutník, a dodnes mám proto strach z každého auta rozvážejícího picu. V roce 2013 jsme se s Michalem sešli znovu, abychom naplánovali další cestu. Bylo to den po Budějovickém půlmaratonu, na kterém jsem se třikrát pozvracel mezi diváky. Proto nad pěší chůzí tentokrát zvítězil bicykl. Náš plán byl prostý. Po proudu Labe, bez mapy, dojet k Severnímu moři a v pořádku se vrátit zpět. Já vyjel na kole svého otce, Michal zase na kole své sestry. Do cíle se nakonec nepodařilo dojet ani jednomu z nás. Michal se ode mne znovu odpojil, tentokrát v Praze-Davlí. Nízko sedlo kola jeho sestry mu totiž namohlo kolení vazy. Já sice k moři dojel, ovšem kvůli selhání orientace při jízdě bez mapy to nebylo moře Severní, nýbrž Baltské. Druhá rána osudu mě postihla v Berlíně. Tam jsem triumfálně vytáhl mapu zakoupenou ve slevě v Antikvariátu. Bohužel se ukázalo, že na ní chybí celý západní Berlín. Tento zážitek mě inspiroval k tomu, abych příští pouť znovu podnikl bez mapy. V roce 2014 přišlo to, čemu už jsem se nemohl vyhýbat. Abych uzavřel trojlistek nejvýznamnějších křesťanských středověkých poutí, bylo třeba vyrazit do Jeruzaléma. Kvůli válce v Sýrii ale neexistoval rozumný způsob, jak naplánovat nepřerušovanou trasu, kterou bych mohl ujít během letních prázdnin. Nakonec jsem se rozhodl dojet autobusem k bulharsko-tureckým hranicím, pěšky dojít na tisíc kilometrů vzdálené letiště v Antálii a odtud přeletět do Izraele, kde půjdu dokončím. Letní vedra. Válka v Izraeli a postní měsíc Ramadán v Turecku slibovali v pravdě neopakovatelný zážitek. Abych z cesty bez mapy udělal ještě větší dobrodružství, rozhodl jsem se předem nic nezjišťovat o místech, která mám navštívit. Vzrušující, že? No však uvidíte.